Byli jsme svědky tyranie, utrpení a křivdy. Dva díly, dva celý díly jsem dělal sluhu. Trpěl jsem, byl jsem šikanován, byl jsem téměř zničen. Ale dneska se všechno mění, brášku, víte proč? Dneska mi Kája dělá sluhu! Kájo, těšíš se? Jsem namotivovaný na toto dělat nejlíp. Nejlepší sluha tohle baráku. Takže já bych začal tím. Ráno jsem si okopat a trošku mě tak pobolívají nožky. Takže si říkám, že bys mi mohl namasírovat chodidla. Máš je umytý aspoň. No, jsou po fotbale. Pane Luky, pane umyté. Ok, a pro více vtipných videí mě sledujte i na mém Instagramu Práža Originál, takže mi tam hoďte určitě follow a zároveň každému, kdo mě označí na story, tak na ní vždycky zareaguju, stejně jako tady borcům a borkyním, který můžete vidět na obrazovce. No a spoustu z vás, kdo na mě kouká, tak nemáte odběr, takže klikejte na to tlačítko, dejte tam odběr a pokud koukáte na moje videa, odebírej bráško, segro, ať se tady vidíme pravidelně. Každý týden videa a teď už to bude pravidelně, ale pojďme na to video. Hey! Jo, dneska bude super den, ty vole. Jak bylo to musím dělat? No, ještě řekni. Kámo, já si pamatuju tu dobu, když jsme dělali sluhu, říkal jsem, tyhle kámo, nic jako hroznýho. Ty tam díry, ten palet, to. Lidi, tohle série mě začíná bavit. Píče, mě nikdy nemasíruje, vole. A to já jsem dělal masera na tom, že jo, na střední. Fakt? Dva měsíce jsem tam. Dobrý? Nebo ještě? Ještě chvíličku. Ty jsi fakt. Kámo. Píče, yeah. Jsem jít v ruce, vole. Já dneska budu spoko. Luky, co máš dalšího tady? To se mi líbí, hele. Jako u těch si mohl možná vyprat, ale jak v pohodě. Jak by řekl Albi, vždycky profesionál. Máme... Drž piču. Protože bych chtěl, až ty na bus, tam jsem nic neřekl. Půjdeme se podívat nahoru. A Kájo půjde namluvit zvuk na video na fotbalné tradičně. Rozhodneš, koho koupí Newcastle. Kájo, jak se těšíš? Kámo, to se posral, ne? Já jsem říkal třeba odstavec, ty vole, tady má ty vole dvě a čtverky slov. Jo, takhle vypadal můj scénář na Newcastle, ale teďka je to Kájo scénář na Newcastle. Můžeš to pro mě přečíst? Můžeš, aspoň. jasný, můžeš. Takže náš fotbalový expert, Kájo! Jak jsi to čte, vole? Kájo, na co jsi chtěl zeptat? Mbappé, vole, co to je, kámo? To je takový kluk, který mu je 20 a je jeden z nejlepších fotbalistů na světě. Fakt? Zní jak mop? Mop? Z televizního toho, vole. A ty fotbalový fanoušci tam jenom, ty vole, tady čůrák. A já, ty vole, je to v pohodě. Já jsem Praž a vítám vás. Jo, ale můžeš říct, že jsi Kájo, nemusíš říkat, že jsem já. Okay. Jaké hvězdy koupí Newcastle, kteří přebrali bohatí šejci? V médiích letají jména jako Mbappé, Bale, Sancho a spoustu dalších. Když je potřebuji pití, jemu umru, vole. Ale víš co? Za to, jak hezky to namluváš, tak to ti pití přinesu. Děkuji. Ale teďka namluvá. A je ty vtipný, ty vole, baví mě to. Jsem hrozně zdravý na výsledek. Těším se, jak to bude znít. Jsem zdravý, jak to bude bavit vás, jo? Že to úplně co jiného. Má napsaný scénář a bude hrozně vtipný poslouchat, jak Kájo mluví o těch přestupech, že jo? Protože fotbal viděl tak třikrát v životě, až to ještě bylo třikrát se mnou. No, jsem na to zvědavý. Každopádně, hele, jdu mu vzít vodu, sice mi dělá sluhu, ale namluvá to super, takže v tomhle případě jde sluha stranou, jdu pro vodu a jdem se podívat, jak pokračuje. Už jsem u konci první stránky aspoň. Jo, dobrý. Kolik tam je? Dvě stránky nebo tam ještě něco na třetí? Dvě jsou. Myslím, píči o tom. Já jsem viděl dvě a říkám, to je píči a teď vidím třetí a to je úplně vajzlo. Víš, kluku, příprava profíka. Dvojčlán středu zálohy by zůstal Sean Longstaff, mladý talentovaný anglický záložník, který má znovu potenciál stát se z dlouhodobého hlediska ikonou klubu. Je z toho možná jedno zátačce, jsi frér, bo. Díky.
Podobný příklad Almiron, co to kurva zase říká. Tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj, ahoj. Ty vole, ale dobrý, splnil jsi to hezky, děkuji. Můžeš si odpočnout, já pak zase přijdu s dalším úkolem. Děkuji ti, mistře Prážo. Dobrý, hezký zprávání. OK, tak jsme se dali menší pauzu a já jsem slehl, dal jsem Kajovi chill, abych ho prostě nedřel úplně celý den, tak jsem ho nechal taky chvilku odpočnout, ať si kluk nabere síly. Ale teďka? Vidíte tamhle ty kopačky? Tak si říkám, že by možná ty modrý chtěli docela umejt. Čau Kájo. Už konec volna. Konec volna, bylo dost chillu, dost radovánek. Radovánek. Proč máš kopačky? No, protože jsem si říkal, že jsou trochu špinavý. Budou nádherný. Jo? Tak kule. Jsem vyušený botník, vole. Jak botník. Vyušený botník, no tak to jsem rád. Ok, hele, vytáhl jsem Káju ven. A teďka jdeme teda si zakopat, máme tam louku a rybník, takže budeme zkoušet překopávat rybník. Hele, mám blbou zprávu pro mě, velice dobrou pro Káju, ty vole. A já jsem chtěl vzít ten míč, narvat ho do rybníku, aby tam šel Kája plavat. Ok, hele, rybník nám nevyšel, každopádně máme náhradu. Jelikož už jsem dlouho nic nepřidával na svůj Instagram, snad měsíc jsem tam nedal fotku, tak Kájo, vyfotíš mě na Instagram? Samozřejmě, pane Práži. Ale to samozřejmě jako není všechno, to by bylo moc jednoduché. A co to všechno? Ty si myslíš, že mě vyfotíš, ale tak to není. Protože potom přijde ta důležitější část. Ty na svůj Instastory poděkuješ za tu příležitost, teď, že jsi mohl vyfotit moji fotku a dobře, že si toho moc vážíš. Jo, není problém. Ok, ty vole, někde to je složitější docela, dobrý, tak jo. Takže lidi, jsem momentálně s Prážou, ano, s tím Prážou venku. A dovolil mi vyfotit mu fotku, ty vole. Jsem, piče, mě to přestalo nadávat, kurva! To bylo skvělý. Jo prdele, to bylo dobrý, to bylo dobrý, kámo, jsi to líbí, jo. Jsem ti udělat fotku tady na poli. Super, vole, výborný, výborný, chválím. Kájo? Čekám na tvůj povel. Ty si myslíš, že odcházíš? Ty vičo, co? Ale to se určitě neděje, protože víš, co je základní ve fotbale? Obrana. Obrana taky, ale musíš mě dobře přihrávat. Aha. My si dneska natrénujeme přihrávky. Klině. Na přesnost. Pojď. S tím, že, ale počkej, ty nebudeš nic trénovat, vole. Ty budeš ta přesnost, na kterou já budu trénovat. Kámo, já se cítím jak posranej kužel. Výborný, přihrávky. Kája splnil roli kužela na výbornou. Musím ho pochválit, mohl by klidně být na tréninka. Tyranská sračka. Krásně, 2-2. Přihrávky natrénovaný a můžeme jít domů. Už z videí, co ukazovali kluci, víte, že krásně peču o svůj pokoj, takže ho rozšiřuju i na chodbu, aby tady bylo moc prostoru. Jenomže další důležitá věc, a to mě úplně nebaví, je prach. Jelikož naše kámoška Světlana tady už dlouho nebyla, tak máme druhou Světlanu. Světlana naše uklízečka. Jo. Pro ty se neví. Tohle je zatím můj nejoblíbenější úkol, protože je hodně praktický. Jsem si fakt chtěl utřít prach, ale pak jsem si vzpomněl na to, že mi budeš dělat sluhu, že jo? Tak říkám, proč bych to utíral, ty vole. Počkám ještě týden a Kájo přijde. Já si říkám, no nebo skvělý kamarády, přijdou vám do pokoje, uklidí vám prach jen tak. To je super. A Kája, jo, je to fakt bomba. No? Luky, je večer, tu už nic nechceš? Hele, byl jsem na tebe hodnej, podle mě dneska. Taky si myslím.
Tak mi skoč ještě pro jehody. Počkej, jako jak skoč pro jehody? To tě mám tady natrhat zádej. No tak máme tady obchod, že jo? A samozřejmě já jsem šel pěšky, tak pěšky, jako to, jako to je jasný. To žádná, jako, žádný přemýšlení o tom. Mm-hmm. Takže namasíruj stehínka a pojď. Hele, já už mám všechno hotovo, takže víš, co udělám? No, jen si lehneš, ne? Já si lehnu, sundám kalhoty, samozřejmě, až tady bude kamera. A dám si tady takhle noťas, pustím si nějaký filmek a k tomu budu přikusovat jahůdky. OK. Tak já frčím do obchodu teda. Ahoj. Pa. 15 minut na cestě, už jsme u našeho obchodňáku u baráku, takže jdeme Prážovi koupit jahody. Teď se cítí jak pán. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Jahody koupený, vystál jsem tu největší frontu, nebo spíš tu nejpomalejší paní u pokladny ever. Byla jak leno chodit ze Zootropolis. Teď vyrážíme domů, nakrájíme to Prážovi, ať už drží hubu a jde spát. Pamatujte si, nejlepší jahody vybírá Charlie a nejlepší jahody krájí Charlie. Takže prostě mám ty nejlepší jahody. Helikoptéra. Tak jdem to zanést Prážově. A jako správný sluha mu řeknu dobrou chuť. Two hours later. Jahudky incoming. Prosím, velmistře. Nakrájený ještě, pěkně. Jo, pěkně. Jo. Moc šikovný, moc šikovný. Hele, Kájo. Pro dnešek je to všechno. Je to všechno? Byl jsi kvalitní sluha. Myslím si, že zatím jsi byl nejlepší, protože byl první. Nikdy jej nebyl. A zkus ochutnat ještě. Mám ochutnat? Jo. To bylo sexistický. Ale mně se to líbí. Ne, je to v pohodě. Jo? Nejsou domácí, ale je to dobrý. Okay. Hele, fakturu pošlu. Hele, každopádně, děkuju, já mám jahůdky, pustím si film a ty máš dneska volno, Kájo. Jo, den sluhy končí. Děkuji. Příště dál by. Jsem zdravý, jak tuhle challenge zvládne. Chceš si to ukončit? Hele, ukonči si to tak, že když tady bude 5000 lajků, tak mi bude dělat sluhu Albidu Albidí. Takže moc, moc vás prosím. Moc si to přeju, protože Albi mi taky dal velice, velice nehezký úkoly, takže já si přeju, abych mu taky mohl dělat sluhu. Je to na vás 5000 lajků. Odběr a pa.